Být s Erste znamená být na prvním místě. Erste v podání dynamického týmového výkonu i v plánování pevné strategie. Erste v utváření budoucnosti i v péči o kulturní bohatství. Erste v nabídce lokálních řešení i globální expanze. Erste v blízkosti klientům i ve spojení s nejsilnější finanční skupinou ve střední Evropě. Ve všem, co děláme, jste na prvním místě vy. Erste Corporate Banking.